Dobrý den, mé jméno je Robert Haken a vítám vás na druhé přednášce ze série .NET Internals. Pokud jste včera tu byli, ale není to nutným předpokladem pro absolvování nebo pro chopení té dnešní přednášky, tak jsme začínali s správou paměti, modelem paměti v .NET frameworku a soustředili jsme se na zásobník a co se děje kolem zásobníků. Dneska bych se chtěl věnovat heapu a garbage kolektoru, který je odpovědný za jeho správu. V rychlosti si jenom zrekapitulujeme, jak to je uspořádaný v aplikační paměti, jakým způsobem se garbage kolektor stará o heap a podíváme se na některé věci, které s tím souvisejí. Routy jako způsob, jakým garbage collector dohledává aktivní objekty, generace jako optimalizace interní garbage collectoru, finalization, destruktory, iDisposable pattern jako správa unmanaged prostředků a případně unmanaged heapů a další optimalizace typu large object heap a jak se v poslední době v nových verzích garbage collectoru, co je tam novýho a čeho byste mohli v praxi využít. Jak to teda je s architekturou paměti v .NET aplikacích nebo vůbec obecně v aplikacích? Protože ten model, který hezky, s tím nesouvisí naštěstí, ten model, který používá .NET framework pro uspořádání své paměti, to není nic novýho, hezky. Se nějak tady rozloučila v tomhle sále konektivita. Uvidíme, jak často nás to dotrhlo. Ten model, který používá .NET framework pro správu paměti, je stejný v podstatě i s nativníma aplikacema, není to nic novýho. Paměť ač sama o sobě je logicky souvislým lineárním paměťovým prostorem, který je adresovaný lineárně číselnou řadou adres, tak je logicky rozčleněna na několik zón. Instrukční paměť, jako někde, kde se nacházejí zrovna ten strojový kód, ty instrukce, který vykonává procesor. Zásobník jako část paměti pro lokální, dejme tomu to nazveme data, které se aktuálně používají a pomocí zásobníku je řízen i běh toho programu ve smyslu volání metod a zanořování toho programu do metod. V zásobníku jsou lokální proměny, v zásobníku jsou parametry předávané metodám, v zásobníku jsou další pomocné struktury, které vlastně řídějí to volání metod, jako například návratové adresy. Podrobně jsme se tomu věnovali včera a kdo by to minul a zajímalo by to, tak určitě nebude problém najít záznam z toho. Halda, jako to, co nás bude zajímat dneska, a na rozdíl od zásobníku, který má svoji velikost fixovanou a zásobník pro každý thread je samostatný, a každý thread má svůj zásobník, výchozí velikosti 1 MB, a tak jak vlastně ten thread běží, pouští si metody, vrací se z metod, tak v podstatě zásobník přibývá, zase ubejvá. Tak Halda je společná paměť, sice může mít aplikace několik těch hald, ale je to společná paměť, dynamické velikosti, určená pro velké objekty a ukládají se do ní veškeré nově založené instance objektů, který mají datový typ referenční. To znamená především veškeré třídy ve vašich aplikacích. Kdykoliv uděláte konstruktorem new, alokuje se paměť na Haldě a vytváří se tam nová instance. Získáváte na ní referenci. Reference je ten adresový ukazatel na to místo v paměti. Třeba v té lokální proměně máte uloženou referenci do Haldy. Halda
Samozřejmě, co se správy paměti týče, tak úplně na tom nejnižší vrstvě vždycky je takový one-stop shop virtual memory manager Windowsů, ale nad tím už přebírá .NET framework sám kontrolu nad správou té paměti a tu managed část té haldy, to znamená tam, kde máte uložený ty své .NETové třídy, .NETové objekty, tu spravuje prostřednictvím garbage collectoru. Garbage collector je mechanismus, kterým ten .NET framework zajišťuje vlastně údržbu, úklid té paměti, protože na rozdíl od těch jaksi tradičních konzervativních platform, kde jste se museli sami starat o správu paměti, o alokaci paměťových bloků, ale zejména o jejich uvolňování, tak .NET framework tohle to zařizuje sám prostřednictvím garbage collectoru. Vedle toho samozřejmě každý ten proces pořád ještě běží i v nativním režimu a vedle té managed haldy je tam více či méně velká i nativní halda. Ukážeme si pak v části, kde třeba se jakým způsobem se spravují ty unmanaged resources a co se tam děje. Rychlé demo. Jak to vypadá ve skutečnosti v paměti, pokud se bavíme o haldě a zásobníku? Mám úplně primitivní program, který nemá nic jiného než konzolová aplikace, metoda main, a je tam nějaký čítač, v cyklu 20 instancí vytvoří třídy. Každý new, který tady je, jak jsem říkal, zakládá do haldy. Debugger break tady mám jenom jako pomocný nějaký stop pro to, abych snadno se na to dostal Windows debuggerem, který na to budu používat. To, co já tady teď budu dělat ve Windows debuggeru, zatím se netrapte tím, jakým způsobem se ten Windows debugger ovládá. To jeho ovládání se za posledních asi 20 let vůbec nezměnilo. A pokud by vás to zajímalo a chtěli jste si s ním taky pohrát, tak vás zvu na svoji přednášku, která je dneska v posledním slotu v DevHallu, a kde velkou část té přednášky budu věnovat právě ovládání toho Windows debuggeru a k čemu vám může být užitečný. V tuhle tu chvíli vám jenom ukážu, že tam existuje nějaký zásobník a co na něm je. Zásobník v tomhle tom případě a jako struktura, která udržuje vlastně ten kontext tý lokálních proměnných a spouštění metod, tak v ní v tuhle chvíli jsou sice tři framey, protože v druhém frameu je to volání toho debugger breaku a ve třetím frameu je ten samotný potom interní break. Ale vidíme tady metodu main, která byla spuštěná s jedním parametrem a to je v podstatě tady tenhle pole argumentů a vidíme tam tři lokální proměny. Ty hodnoty jsou hexa, ta první proměna, ta evidentně představuje čítač, který tady je pro ten cyklus. Druhá proměna, která tam je, je ta samotná instance tady. Třetí teď neřešme. To, co vlastně já v tom zásobníku vidím, je v případě hodnotových typů přímo ta in-place hodnota. Hodnotové typy jsou ty primitivní, číselný, boolean a tak dále. V případě referenčních typů, jako jsou třídy, pole, stringy a podobný, tam vidím vlastně referenci odkaz na jinou paměťovou buňku. Drtivý většině případů do heapu. Takže pokud se podívám, a tady, co na téhle adrese je,
dám si dump object na té adrese. A co jsem dal akorát blbý číslo? Tak vidíme, že tam je instance třídy myClass. Že má nějakou velikost a má nějaký fieldy na sobě a zase referenci na pole bytů na jiný místo v tom heapu. No. Tímhle způsobem vzniká graf těch objektů, které jsou navzájem propojený těma referencema a vlastně jediný hodnoty, které tam ve skutečnosti potom někde pod tím vším jsou uložený, musí být ty hodnotové typy. Veškerý ostatní typy jsou vždycky reference na nějaký jinou paměťovou buňku. Pokud bychom se chtěli podívat na haldu jako takovou, co všechno v ní je, tam dump heap, tak vidíme, že mimo těch mých myclassů, kterých je tam 20 založených a celkem zabírají 240 bytů, tak je tam spoustu dalších objektů, který si vytvořil ten .NET framework pro svoji vlastní jaksi infrastrukturu pro to, aby vůbec běžel. Je to určitý jakoby minimum toho, co tam na nějakým způsobem vznikne. Během dneška se podíváme na některé ty struktury, co tam vůbec vzniklo. No. Jenom pro zajímavost, můžete si všimnout, že jsou tady založený dopředu předpřipravený výjimky pro nejkritičtější situace, a třeba out of memory exception, v okamžiku, kdy dochází tomu stroji paměť, kdy už ten proces není schopný si dožádat další paměť, tak už těžko založí novou instanci out of memory exception. Proto tam má předpřipravenou na heapu instanci out of memory exception, aby když k tomu dojde, tak ji jenom použil a vystřelil. Tak, vraťme se k našim slajdům. Co vlastně dělá garbage collector a odkud ten koncept pochází? Motivací pro implementaci garbage collectoru bylo samozřejmě odstínit ty programátory toho user kódu, ty klientský programátory od těch low-level věcí, od těch nejčastějších chyb, v kterých vlastně při práci s objektama dochází. Což jsou především zapomenout uvolnit objekt, použít uvolněný objekt, opakovaně uvolnit některý objekt a tak podobně. Proto vznikl koncept garbage collectoru, není to nic, co by vymyslel .NET framework, ani ku podivu, jak se často myslí, že to ukradli z Javy, ale je to už v roku 59 se ten koncept objevil na Lispu a v zásadě jde o to, že v okamžiku, kdy dojde k určitým situacím, kdy je potřeba jaksi úklid paměti, tak garbage collector najde objekty, které se nepoužívají a provede jejich úklid a uvolnění paměti. Těch strategií, jak najít tyhle ty objekty, různý implementace garbage collectorů jsou různý. Některý garbage collectory používají počítání referencí, některý garbage collectory dohledávají reference. Uvidíte za chviličku, co dělá ten dotnetí. Tuhle tu chvíli, zase jenom abyste věděli, kdy se aktivuje dotnetí garbage collector. Když pominu tu nejhorší možnou situaci, že ho zavoláte sami přes GC collect, což je v produkčním kódu téměř vždy známka a nějaký jako neurvalosti nebo nějakých jako nepravostí, tak v zásadě jsou dva scénáře, při kterých se spouští garbage collector. Buď sám ten .NET dojde k tomu, že nastala správná chvíle na to provést úklid. A ta v podstatě nastává v okamžiku, kdy uvidíme za chviličku, kdy se zaplní určitá generace. To jsou ty thresholdy těch jednotlivých generací, kdy v zásadě v okamžiku naplnění té předpřipravené paměti a nově vznikajícíma objektama a se v okamžiku, kdy už tam není další místo, pusí garbage kolekce.
No a další, co tam je, je systém Wide Memory Pressure, Garbage Collector nebo .NET Framework je přihlášený u Windowsu k odběru notifikací tady těchto z těch systém Wide Memory Pressure událostí. Windowsy samozřejmě, když sami se dostanou do nějaký tísně nebo když ostatní aplikace žádají víc paměti, tak v tu chvíli rozešlou na všechny aplikace zprávu, jestli nebyli tak laskaví a nějakou paměť neuvolnili. V tu chvíli se taky aktivuje Garbage Collector. No a co ten Garbage Collector ve skutečnosti dělá, a jak se to projevuje, je, že on tedy najde v paměti nepoužívané objekty, ty vyhodí, vzniknou mu tam volné místa, ty volné místa on sesype, tak, aby nevznikala defragmentace té paměti. Minimálně uslyšíte za chvíli, že je tam ještě určitá část Large Object Heap, kde se tohle neděje, ale v tom klasickém scénáři sesypává tu paměť, tak, aby po skončení toho cyklu té garbage kolekce byla ta paměť využitá souvislá a volné místo bylo až na vrcholu. A co musí udělat, je zupdatovat veškeré reference na nový adresy, kde vlastně se ty objekty nacházejí. Ve standardním scénáři uslyšíte pak, že na nejnovějších verzích .NET Frameworku je tohle trošku vylepšený. Ta garbage kolekce jako taková znamená, že veškeré thready té vaší aplikace se musí suspendovat, na chvíli se zastaví, pauznou se, aktivuje se garbage collector, který nechce, aby mu mezi tím někdo něco dělal, díky tomu, že on přesouvá ty objekty v paměti, mění reference a tak, tak říká, v tuhle chvíli musíme zastavit, já se postarám o paměť, provede všechno a vrátí, samozřejmě zase reaktivuje ty thready. Tak. Zase jenom rychlá ukázka, jak se garbage kolekce projevuje v paměti. Mám tady druhý programek. Je to čitelný jenom pro jistotu i zezadu, takhle na těch 110. No, super. A mám tady druhý programek, který neudělá nic jiného, než ve for cyklu vytvoří 1000 nových instancí té třídy MyClass. Ta třída je pořád stejná, je v tom jenom nějaký 1-kilobajtový pole. A v tom průběhu, aby jsme si pak mohli ukázat některé věci, si zapamatuje první instanci a poslední instanci do lokálních proměnných. Pustím to, zastavím se tady na tomhle tom breaku. Se menší magie. Co si můžeme ukázat teď je výpis heapu a zajímají mě jenom ty naše myclassy. Vidíme, že nám píše, že jich je tam 1000, zabírají nějakých řádově 12 kilo a vidím ty jednotlivé instance, na jaký adrese každá zvlášť se nachází a jak je velká. Proč má jenom 12 bajtů? Přesně tak. Je to jenom odkaz na to pole. Můžu se podívat, který z těch instancí jsou živý. Vidím jenom dvě. A samozřejmě ten zbytek jsou mrtvý instance, na který vlastně jsou určený k úklidu v tuhle chvíli. A pokud to pustím dál, a explicitně si ten collect zavolám, který ostatně ten collect je tam zejména pro tyhle prezentační účely, aspoň doufám, že nikdy nikdo nedoufal, že by to mohl použít v praxi. Tak,
co se ve skutečnosti stane. Já ještě jednou ukážu. Ty živý objekty, jaký mají adresy? To je nějaký 2480.1.E28. Pokud to teď nechám proběhnout dál, o ten jeden krok dál, a podívám se na ty živý objekty znova, tak ty jejich adresy se změnily. Ta první zůstala pořád na stejném místě, protože jakoby ta byla založena relativně časně a teprve ty objekty mezi první a poslední se musely setřást. Ale už vidíme, že tahle ta vyšší změnila svoji pozici. No a když se podíváme, jestli tam zbyly nějaký mrtví, tak je prázdno. Proběhla tedy garbage kolekce. A to, že musel aktualizovat všechny reference, to si samozřejmě můžeme ověřit i na steku, že ty dvě proměny, které tam máme, tak opravdu ukazují na ty nové paměťové bloky. Jakým způsobem on zjišťuje, jestli ten objekt je uklidnitelný nebo ne? Na rozdíl od některých jiných implementací ten garbage collector nepoužívá počítání referencí a podobné praktiky, ale když nastane ten okamžik garbage kolekce, tak on dohledává v grafu objektů, na který je schopný se donavigovat. A protože samozřejmě ty objekty můžou tvořit i cykly, které jsou sami o sobě opuštěný a už vlastně jsou nepoužívaný, ale přesto jsou navzájem propojený, tak on se nemůže dívat jenom, jestli na ten objekt vůbec existuje nějaká reference, ale musí postupovat od nějakých kořenových uzlů, který v podstatě říkají, jaký ty objekty jsou dál v té aplikaci vůbec použitelný z hlediska toho programového kódu, že jsou dosažitelný. Což jsou lokální proměny, kde můžete mít ty objekty, parametry metod a tak dále. Ve skutečnosti pod pokličkou se on dívá do zásobníku, kde jsou teda lokální proměny, parametry, metod a tak dále. Dívá se do registru procesoru, jestli náhodou se zrovna něco nezpracovává. Dívá se do takzvané tabulky GC handlů. To je, řekněme, interní struktura .NET frameworku. Něco jako tabulka, v které jsou uložené objekty, který má nějakým zvláštním způsobem ten garbage collector zpracovávat. A mimo jiné je tam i pole, který reprezentuje veškerý globální statický fieldy. Jakmile máte statickou nějakého membra a nějaký field nad vaší třídě a ta třída se použije a je vytvořená instance, v tu chvíli se ta instance a myslím teda instance, jakoby ten field, že odkazuje na nějakou instanci, v tu chvíli se ta instance objeví a mezi tady těma vlastně GC handlama a v té tabulce a pro globální statické fieldy. Pak jsou tam další věci, jako například pinované objekty, já už se k tomu nebudu vracet, tak jenom vysvětlím, co to je. Pinované objekty jsou objekty, u kterých ten garbage collector, mimo to, že ví, že je nesmí uklidit, tak ještě navíc ví, že nesmí změnit jejich pozici v paměti. A to může mít dva důvody. Buď to nemá smysl, aby měnil tu pozici v paměti, anebo nemá to smysl tehdy, pokud je jistý dopředu, že ten objekt bude žít až do konce životnosti toho procesu, té aplikační domény obvykle. A druhý scénář, proč ty objekty se pinujou, je pokud vy voláte nějaký nativní kód, nějaký unmanaged kód a potřebujete předat třeba nějaký data do toho unmanaged kódu, tak obvykle to tam předáváte jako nějaký pointer, jako nějakou adresu, kde se ta datová struktura nachází. A v tu chvíli přechází to řízení celé té aplikace do toho unmanaged kódu a tam samozřejmě ten jaksi unmanaged kód nepočítá s tím, že by se ta pozice těch dat v paměti mohla změnit.
proto nemůže garbage collector, který běží v samostatném threadu, mezi tím ty data někam přesunout a je možný je teda pinovat. A poslední, a k tomu se ještě dostaneme, mezi kořenové objekty patří i takzvaná F-reachable queue, která se používá pro finalizer. Než přejdu k nějakému demu, tak ještě bych zmínil, že existuje něco, čemu se říká weak references. Dokážete mi někdo hodit, co to je? Kdo používá weak references? Zvedněte ruku. 2, 3, 4. Čemu to je? Dynamics, to je úplně kapitola sama pro sebe. Weak reference v podstatě spočívá v tom, že vy něco jako je nullable, do kterého vrapujete nějakou hodnotu, o které říkáte, že může být nulovatelná, tak weak reference vrapuje referenci na nějaký objekt na haldě a představuje to, že říká, mě ta reference zajímá, dokud tam ten objekt je a chci být schopný se na tu, přes tuhle tu weak referenci donavigovat. Nicméně nechci blokovat úklid toho objektu. To znamená, když přijde garbage collector, tak nechci myslet, že ta reference neexistuje a tuhle mojí weak referenci nebere v úvahu. No. Praktický scénáře použití můžou být třeba identity mapy a různý repozitory, kde vlastně vy říkáte tou identity mapou, když vezmu ten nejjednodušší příklad, identity mapa, jako její účel je, aby když někdo chce nějakou entitu, nějaký objekt, tak aby dostal po každý stejnou instanci, pokud ta instance už existuje. No, zákazníky z databáze čtete, ID zákazníka, jedno IDčko, když si pro do identity mapy nebo někde prostě řeknete o toho zákazníka, tak aby všechny možný jaksi použití vždycky pracovaly s tou jednou instancí. Nicméně, a dokud vlastně pak tu instanci někdo přestanou všichni používat, tak vy nechcete tou identity mapou blokovat úklid té instance. Proto se tam použije weak reference, aby prostě, když už vy jste ten poslední, kdo tu instanci drží, tak aby jste neblokovali úklid. Zatímco dokud existují ty ostatní odkazy, tak vy o nich chcete vědět, vy chcete vědět, že to někdo používá a když si o to někdo požádá znova, tak vrátit tu samou instanci, dokud existuje. Tak, to byla jenom taková odbočka. V tuhle tu chvíli nás zajímají hlavně ty routy a jakým způsobem dohledává garbage collector živý objekty. Jde teda od těch kořenových uzlů a těma jednotlivýma referencema do hloubky procházením stromu hledá, jestli ty objekty jsou dosažitelné nebo ne. Tak, zase si ukážeme. Mám tady jedinou proměnou, do které vytvořím instanci novou a přiřadím ji tam. Potom tady mám statický field, do kterého vytvořím novou instanci třídy. Ta třída sama o sobě má nějakou další referenci a já do ní přiřadím opět nějakou instanci, aby vlastně ten strom byl trošku košatější, nebyla to jenom jedna úroveň. Potom, aby jsme si něco ukázali, tak já tuhle tu první instanci de facto opustím, nebude na ní existovat žádná reference kořenová, protože ta lokální proměna, já do ní přiřadím novou instanci a nikde jinde jsem to zatím nepoužil, takže přestane existovat ta reference. A zastavím si tady debugger. Tak, tady já nejdřív umrtvím to předchozí. Zase chvilka magie. Tak, a co mě teď zajímá? Zajímá mě,
Jaký existují instance té třídy My Class paměti? Takže dejme tomu dump heap type. Tak, vidíme, že to našlo 4 instance. A od každý z nich se teď můžeme podívat, jestli existuje pro ten garbage collector ten takzvaný root. Na to v tom debugruje příkaz gc root. A jedu. První instance říká, že nenašel na to žádný root. A můžeme se jenom podívat, co to je za instanci. A v tom poli ID máme, myslím, ty jména. A je to opravdu ta první instance do local variable, která se opustí. No, tahle stá. Pojďme dál. Druhá instance, která tam je. Jaký na ní existují rooty. A už mi tady říká handle table, to jsou ty GC handles. Je tam pinovaný handle, který ukazuje na pole objektů a v tom poli objektů je ta moje instance. Když se podívám na tu instanci, co to je ve skutečnosti za instanci, a dohledám si i to její jméno. Tak je to instance do statického fieldu. A tahle ta druhá, která tady vznikla. Druhý konstruktor volaný. Tady teda vidíme, že v té tabulce GC handles jsou globální statické fieldy a na jaký instance odkazují. Dokážete mi někdo vysvětlit, nebo podle toho, co jsem teďka říkal, proč je to zároveň jako pinovaný handle? Napadne vás to? Správně. Je to, že je to po celou dobu aplikace. A proč to, že je po celou dobu aplikace? Protože to je statický. A ve skutečnosti tady tohle pole, který tady je, není ještě pořád ta instance statická, ale to pole je vlastně alokovaný nějaký paměťový prostor pro to, kam se budou ukládat ty odkazy na ty statické instance. A tohle pole vzniká poměrně záhy při spuštění té vaší aplikace a zabírá je vlastně v tom heapu relativně velmi nízko a nemá smysl, aby bylo přesouvaný, protože žije, jak jste správně řekli, až do konce životnosti té aplikace. Tak, pojďme se podívat na ty další instance, které tam jsou. Třetí. Třetí je na tom velmi podobně, akorát je tam o úroveň víc. Jo, já už teď nebudu koukat na to, co to je za objekt, protože to je zřejmý. Je to tahle ta další instance. A o úroveň víc je tam proto, že ona sama je napojená a přes jinou, přes tuhle instanci MyClass. Jo, a v zásadě i ty adresy, tady tohle číslo by mělo odpovídat tomu předchozímu a tý předchozí instanci, kterou jsme tady používali. Tady tohle. A poslední instance, kterou tam máme, já chci
GC root. Tak tam mi říká dokonce v tuhle tu chvíli, že se na ní odkazují registry procesorů. A shodou okolností zároveň lokální proměna v té metodě main. To je tenhle ten scénář. No, v zásadě je ten break jsme udělali tak záhy po tom přiřazení, že nejenom, že je v té lokální proměně, ale ještě navíc a vlastně je to i na registrech procesoru. Pustím to o kousek dál a uvolním tuhle referenci z lokální proměny na tu třídu. Zase se podívám, ta instance, jestli je nějakým způsobem, jestli je nějakým způsobem zarootovaná. A vidím, že je. Jak je to možný? Jak to, že je tahle instance pořád ještě zarootovaná? Napadne vás to? Ten root, který tady je vidět, je zase z té GC handles, což téměř vždycky představují ty globální statické fieldy. A ten feagle, ke kterému tady došlo, je, že v konstruktoru té třídy se poslední použití toho konstruktoru zapíše do lokálního tady statického fieldu té třídy samotný. Takže tenhle ten řádek, poslední volání toho konstruktoru způsobilo, že se mi to přilepilo, zarootovalo. Takže to je jakoby mechanismus, kterým .NET Framework zjišťuje, který objekty jsou živý a který jsou mrtvý a jsou použitelný k úklidu. Zároveň by vám to mělo jaksi osvětlit ten koncept, jak na co si dát pozor a jak pracovat s těma objektama a co potom vlastně ve skutečnosti ten .NET framework může uklidit a nemůže uklidit. Takže extrémně opatrně s čímkoliv, co je statický data a opatrně s tím, když pracujete s velkýma stromama objektů, který prostě si myslíte, že tahnete nějakou jenom třeba jednoduchou entitu někde si máte uloženou. A ve skutečnosti ty reference z té entity od zákazníka můžete mít ve skutečnosti tam ještě kolekci všech jeho objednávek, od každý objednávky, řádky objednávek, od řádků na produkty, z produktů na kategorie produktů a tak dále. Ve skutečnosti sebou můžete tahnout poměrně velký bago těch referencovaných objektů. Což se zase, když jenom odbočím, obzvlášť tipně projevuje, když takovýhle objekt třeba umístíte do cache. No, v tu chvíli nekešujete jenom ten jeden objekt, ale celý ten graf. Tak. Generations. Jenom zatímco jsme říkali, jsou k tomu nějaký dotazy, rootování, ano. Můžete tam ještě k tomu příkladu, jak jste ukazoval, nebo je tam, že vymažete tu proměnou. Tak ano. To už asi není používaná, ale u těch pět objektů, tak garbage collector by teď jakoby neuklízel. Přesně tak. Jakmile je dosažitelný ta instance z jakýhokoliv rootu, to znamená buď z těch globálních statických proměných, nebo z lokálních proměných, nebo prostě z parametrů nějakých a tak dále, tak je vyloučena z úklidu toho garbage collectoru. Ano. Ano. Ty nejsou. Ano. Přesně tak. Ano. Jenom to pole je zapinované. Jo, pokud byste chtěli zapinovat i ty reference, museli byste explicitně vytvořit ten GC handle, nastavit ho jako, že to má být zapinovaný a v té tabulce těch GC handle by to byl samostatný záznam.
generations. A tak, jak jsme to zatím viděli, tak by to všechno fungovalo. Pokud prostě bychom řekli garbage collector, a kdykoliv dojde prostě k tomu, že je potřeba uklidit paměť, pustím se do celého heapu, najdu, co je nepoužívaný, setřesu, hotovo. Problém je v tom, že tohle by jaksi mohlo vždycky ten GC collect, ta kolekce a to setřásání a tak dále, by mohlo dost dlouho trvat. A statistikou, kterou byste si nad tím udělali, tak byste zjistili, že v té paměti jsou objekty, které tam jsou relativně dlouhou dobu a které zas tak jaksi často uklízet nepotřebují. A pak jsou tam naopak zase objekty, takzvaný shortlived, jakoby, který jsou jenom na chviličku, existují a potřebují tu svoji údržbu často. Proto jako výkonová optimalizace toho garbage collectoru, která tam je vestavěná, je rozdělení toho heapu na takzvaný generace. Ty generace si nepředstavujte jako úplně nějaký jaksi dedikovaný zóny toho heapu, mezi kterýma se přesouvají ty objekty. Ale generace si představte tak, jako jak jsme říkali, že heap je souvislý paměťový prostor, který se odspoda zaplňuje, protože se alokují nové objekty a vznikají nové objekty, tak heap, který vlastně rozděluje ty generace, které rozdělují ten heap na určitý jakoby segmenty podle té životnosti objektů, tak ve skutečnosti jsou reprezentovaný jenom ukazatelem v tom heapu, pokud až od nuly toho heapu, když bychom prostě dělali nějaké offsetování, pokud až od nuly toho heapu je generace 2, od dvojky vejš je generace 1 a od generace 1 vejš je generace 0. A ta optimalizace toho garbage collectoru spočívá v tom, že úplně na začátku de facto všechny ty generace, nebo ten heap, jakoby kdyby jsme byli ve bodu 0, všechno ukazuje na spodek toho heapu, na nulu. A přijde alokace nových objektů, a některý se přestanou používat, mrtvý objekty, spustí se garbage collector, garbage collector proběhne a setře se ty objekty, které zůstaly živý. V tu chvíli po prvním spuštění garbage collectoru on si posune ukazatel, ten, kde začíná mu ta generace 0, na to, kde v danou chvíli, kdy skončil ten garbage collector, je vrchol toho heapu, kde začíná prázdná paměť. Tam v tu chvíli řekne, tady začíná generace 0. A od té chvíle nově zakládané objekty, nový alokace, samozřejmě jsou na vrcholu heapu, takže od tohohle z toho ukazatele, který on si pamatuje, jsou vejš a už mu tam vznikly dvě zóny. Generace 1 jsou ty objekty, které přežily ten garbage collector, tu první spuštění. Generace 0 jsou ty, které vznikly až poté, co byl naposledy spuštěný ten garbage collector. No a ještě tam ve skutečnosti je generace 2, a to je, když někdo přežil ten garbage collector dvakrát, tak tam vzniknou ty zóny jakoby pomocí těch ukazatelů 3. Nad tím ukazatelem generace 0 jsou ty úplně nově vzniklé objekty, pod tím je nějaká zóna objektů, který přežili jeden běh toho garbage collectoru a úplně dole je zóna objektů, který přežili dva běhy toho garbage collectoru. No a ta celková optimalizace toho garbage collectoru spočívá v tom, že on vlastně v těch, jaksi na první pokus toho svého spuštění čistí jenom generaci 0. A na tu generaci 1 a 2 kašle. Protože si říká, ty objekty už mě jednou přežily, je dost pravděpodobný, že by to mohli přežít zas. A potřebuji rychle něco udělat s pamětí, soustředím se na generaci 0. Tam to žije, to jsou nové objekty, tam bude nejvíc toho z mýho zájmu.
Když byste si vzali statistický graf životnosti objektů, tak drtivá většina objektů prostě žije krátkou dobu, prostě ta křivka klesá a objem toho, co přežívá na delší dobu. A zase, když mu teda nestačí to, co urval tou generací 0, tak udělá 0 a 1 kolekci. Když ani to nestačí, tak udělá 0, 1 a 2. Ten garbage kolektor se spouští v okamžiku, kdy se mu 0 a 1, tenhle ten 0 a 1 dohromady se označují jako ten ephemeral segment, to je jako jepičí, nebo prostě ten s tou krátkou životností, takový 0 a 1 společný segment. V okamžiku, kdy se mu tyhle segmenty zaplní, tak v tu chvíli se spouští garbage collector. Ty segmenty mají před připravenou pevnou velikost. Jo? Ten garbage collector má nějaký výchozí nastavení, kolik říká, že jakmile založíte tolik a tolik objem nových objektů, zaplní se ta generace 0, tak je potřeba spustit garbage collector. No? To je ten nejběžnější případ, kdy se vám ten garbage collector spustí. Proto se říká, že ty generace 0 a 1 mají jakoby fixovanou velikost, protože když se naplní, tak se automaticky pouští garbage collector a tím pádem se i přesouvají ty objekty, které to přežily do té generace 2, když přežily i 0 i 1. A ta dvojka je ta poslední instance, trojka, čtyřka už dál nejsou, prostě ten dotnetí garbage collector je takhle dvougenerační nebo s nulou třígenerační a ta dvojka tím pádem má tu dynamickou velikost, jakože prostě narůstá to, že už to přežili ty předchozí garbage kolekce. Tak. Jenom reprezentující obrázek toho, co se tam děje, setřásání před, jsou tam mezery, defragmentace, dojde ke garbage kolekci, najdou se z rootu dosažitelné objekty a všechno se posune tak, aby zase prostě ta alokovaná paměť použitá byla souvislá. Posune se ten ukazatel těch generací, kde jsou hranice těch generací pro nový objekty a je tam souvislý volný místo na vrcholu toho heapu. Což mimochodem je zajímavá optimalizace. .NET Framework, pokud byste to srovnávali s jinýma platformama, tak je velmi rychlej v alokaci paměti, protože nemusí hledat v nějaký fragmentovaný haldě volný místa a starat se o správu toho volného místa, ale ví, že vždycky na vrcholu té haldy alokuje nový paměťový bloky. O to horší to potom je, když se spustí ten garbage collector a má to setřásat a uvidíme, že tam určitý další optimalizace toho jsou. Tak, zase jenom rychlý demo toho setřásání a toho, jak fungují generace. Mám tady nejjednodušší možný scénář, kdy jsem si vytvořil jednu jedinou instanci stringovou na haldě a explicitně volám ten garbage collector. Nejdřív se podívám, jak to vypadá úplně na začátku, dokud ještě garbage collector se nespustil. No, tady jenom zase bych upozornil, že velmi pravděpodobně k tomu nedojde, ale nikde není zaručený, že ten garbage collector se nespustil sám. Jo. Jenom díky tomu, že ta aplikace je takhle extrémně primitivní, tak já víceméně spolehám na to, že tyhle ty GC kolekty, které já tady volám, jsou ty jediný kolekce, ke kterým dojde a ne, nikde ale jakoby to není zaručený, že on mezi tím si neprovede nějakou vlastní. Tak. Na tomhle místě se zastavím, jinak kdybyste to chtěli zjišťovat i z nějakého API, tak get generation na GC je možnost se na to zeptat přímo v .NET frameworku. Já vám to chci ukázat ale přímo na těch posunech těch generací v paměti. Velká magie. Tak.
na zásobníku, lokální proměna, v ní je ta jediná instance. Tady vidíme tu, ten náš string. Můžeme se podívat, jestli to je on. První string. Tuhle z tu chvíli, ta jeho adresa je 28C23C0. Pokud bych se podíval na nějaké podrobnosti o haldě, tak vidíme, že v haldě on říká, že generace 0 začíná na téhle adrese, generace 1 jenom o maličko vejš, pardon, obráceně to říkám, generace 2 od spoda je to, jo, přibývá to na vrcholu. Generace 2 od spoda začíná na tady nějaký adrese 1000, o maličko vejš je generace 1 a o maličko vejš je generace 0, a velmi pravděpodobně ještě garbage collector vůbec neproběhl. Jo. A ta adresa toho objektu 23C0 je vyšší než ta generace 0, takže je nad tím ukazatelem, kde začíná generace 0, patří ten objekt teda do generace 0. Jo. Potvrzuje se mi to tady i tím apíčkem, že mi říká, že je v generaci 0. A teď, pokud to nechám proběhnout o těch pár řádek kódu níž, a podívám se, jak se tomu našemu objektu daří. Tak, vidíme, že ho tam pořád máme. A na haldě se stalo to, že generace 0, ten začátek té generace 0, se posunul nad ty existující objekty. No, některý z nich samozřejmě pročistil, ale ty, co zůstali živí, tak se třásl a ten ukazatel generace 0 posunul vejš na dně. Zatímco dvojka a jednička, protože ještě neproběhly ty další a garbage kolekce, tak jsou pořád na tom stejně. Takže v tuhle tu chvíli, potvrzuje to i to tvrzení tady garbage kolektorovýho API, je ten string v generaci 1. No a pokud to pustím zase o kousíček dál, zase se podívám, na jaký adrese, nezměnila se a podívám se, jak se daří heapu, tak vidíme, že i ten ukazatel generace 1 se posunul nad téměř celý ten heap. No, na někam na 49. Velmi blízko té generace 0, to znamená mezi tím mnoho nových objektů nevzniklo. No. Něco málo tam může být. No a to poslední, to už samozřejmě si dokážete představit, jak dopadne, když to zastavím tady. To už došlo k ukončení teď aplikace. Už jsem ty breaky prošel vlastně. Tohle byl ten náš první, druhej, jasně. A tady na výpisu je vidět, že to je ve dvojce. Tak. Heap. A vidíme, že dvojka tam pořád začíná tam, kde byla. A co nám to tady dělá? Jo. Tak. Takže tohle je posouvání těch objektů po generacích a optimalizace toho garbage kolektoru. A pro rychlej běh, tak aby prostě to přerušení bylo co nejkratší a aby on mohl jaksi co nejrychleji vrátit, zaktivnit ty thready a uvolnit ty nejpravděpodobnější zónu toho úklidu, tu oblast největšího zájmu. Co dál se tam děje na tom garbage collectoru? Finalization. Finalization zase mechanismus, který má pokrýt scénáře, kdy v .NET frameworku není všechno jenom managed, ale vy musíte nějakým způsobem interagovat i s tím unmanaged světem, s tím .NET-ovým světem.
nejprimitivnější scénáře, ať už je to spojení na databázi, otevření souborů, práce s GDIčkem, vytváření jakýchkoliv bitmap, síťová komunikace, na co si vzpomenete, volání různých komponent komovských a tak dále. Jde o to, že vy potřebujete zajistit nějakým způsobem úklid i těchhle z těch zdrojů unmanaged, který alokujete explicitně. Například tím, že si požádáte někde o unmanaged paměť a pak samozřejmě nezbývá, než abyste ji uvolnili. Typicky to není paměť, ale typicky jsou to nějaký handly operačního systému, který reprezentují právě třeba soubor a podobné věci, nebo nějaký třeba mutexy a podobné věci. Ten mechanismus, který tohle celý má zajistit, spočívá v metodě finalize, která může mít a nemusí mít ta vaše třída. Metoda finalize v C-sharpu je reprezentovaná destruktorem, jako syntactic sugar toho, co ve skutečnosti z toho vznikne. Nicméně ve skutečnosti, pokud byste se podívali jakoby na plnou šířku jazyku a tak, tak i ten MSEL zkompilovaný kód vytvoří metodu finalize. Garbage collector, pokud vytváříte instanci nového objektu konstruktorem new a on zjistí, že na tom objektu existuje metoda finalize, tak si zařadí tenhle ten objekt do takzvaný finalization queue. Je to prostě nějaká, no to není ani až tak moc fronta, i když se to jmenuje fronta, je to prostě nějaká množina objektů existujících, který mají metodu finalize a podle definice to znamená, že v okamžiku, kdy dojde na tyhle ty objekty garbage collector a má je uklidit, tak předtím, než je uvolní z paměti a definitivně zahodí a všechno, tak je potřeba, aby on vykonal tu metodu finalize, aby se provedl ten destruktor. Co se ve skutečnosti v tu chvíli stane? Ten garbage collector, když narazí na to, že je mrtvý objekt, který je zaregistrovaný v téhle množině finalization queue, tak v tu chvíli on ho a dojde k tomu, že by ho měl uklidit, tak v tu chvíli on vlastně si ho přesune do takzvaný F-reachable queue a to je fronta, kterou obsluhuje samostatný thread, finalization thread a ten, to je jenom pro zajímavost, unmanaged thread a ten bere z té fronty ty objekty a volá na nich tu metodu finalize. Volá ten destruktor samostatný threadu. Aby ten garbage collector nemusel čekat na to, než všechny tyhle ty finalize metody doběhnou, než všechny ty destruktory se provedou, tak proto vlastně on tu F-reachable queue vlastně považuje za další z možných jaksi rootových referencí. V tu chvíli ten objekt, tím, že se objeví v té F-reachable queue, tak vlastně se vyhne té garbage kolekci a stane se dosažitelný pro další běhy toho garbage kolektoru až do okamžiku, než ten finalization thread a vlastně dokončí tu metodu finalize a vyhodí to z toho F-reachable queue. Což ve skutečnosti znamená, že každá instance, která má na sobě aktivní metodu finalize, přežije minimálně do generace 1. Nemá šanci, aby byla uklizena už generaci 0. Protože prostě, když poprvé na to narazí ten garbage collector, tak v tu chvíli on to přesune do té F-reachable queue a neuklidí to. Zároveň problémy s tím související je, že pokud v té metodě finalize budete provádět, pokud v tom destruktoru budete provádět něco závadného, tak tím můžete klidně sejmout ten finalization thread, zablokovat ho třeba
A v tu chvíli nedobíhají destruktory ani žádných dalších jaksi objektů, protože ten finalization thread je jenom jeden. A v tu chvíli vám přestanou se uklízet ty unmanaged prostředky a celý se vám to začne pomalu sesýpat. Takže velmi opatrně na ty destruktory. A proto, aby celý tenhle ten běh se lehce zoptimalizoval, tak si ukážeme, že tam prostřednictvím rozhraní iDisposable a prostřednictvím resource wrapper patternů existuje mechanismus, jak se i u objektů, který používají unmanaged zdroje, vyhnout tomu volání metody finalize, vyhnout tomu zpropagování do generace 1 a vyšší a celý to zoptimalizovat. Tak. Z dotnetu jako z API si nejsem vědom toho, jak to zjistit. Samozřejmě z debugru se můžete připojit na to a podívat se, v jakém stavu ten thread je. Ne, v tu chvíli vlastně jakoby záleží, co závadného tam děláte v tom finalizeru, jo? Ale ono to nemusí lehnout. Ono prostě stačí, abyste tam dal třeba nekonečnou smyčku a on se tam bude prostě vrtět do nekonečna ten thread v nějakém loopu a přestane prostě brát další objekty z té fronty a zablokuje vám všechny finalizace. Tak. Já to tady budu předvádět na jednoduchém scénáři s bitmapou. A to, co se bude vypisovat na konzoli, je spotřeba paměti, abyste si dokázali představit, co tam v těch scénářích se s tou pamětí děje. Budu ukazovat, kolik zabírá managed paměť, to znamená heap, a paměť pod správou .NET frameworku, a unmanaged paměť, to, co prostě je tam vedle toho a to, kam ve skutečnosti ta bitmapa založí ten paměťový blok pro obrázek a kam třeba potom to GDIčko Windowsu vykresluje ty data. Takže jenom zakládám tady instanci, dívám se, jak to dopadlo, dispozuju tu instanci a dívám se, jak to dopadlo, a opustím tu instanci a podívám se, jak to dopadlo. Tak, teď akorát nevím, jestli jsem ve správným. Takže na přistartu aplikace zabírá zhruba 7 mega, z toho půl mega je managed heap. Nebo nejenom heap, ale ta managed paměť. Dál zaalokuju bitmapu, dostávám se na 74 mega, ale jenom 1 megabyte z toho je managed. 74 megabajtů, zhruba 70 megabajtů mi zabírá ten obrázek. Provedu dispose, jak už jsem trošku naznačil z toho iDisposable patternu. V tu chvíli ten dispose mi uvolní ty unmanaged zdroje, takže ta celková spotřeba, už ten obrázek tam není, klesla na nějakých 10 mega a 1,5 mega stále zabírá ta managed helda. Proč? Protože tam je ten objekt, neproběhl zřejmě garbage collector, ani jsem neopustil teda tu referenci, aby ten garbage collector, i kdyby proběhl, tak aby mohl být nějakým způsobem uvolněný. A až teď v té poslední fázi, kdy opustím i tu referenci a zavolám explicitně garbage collector, tak vidíme, že i ten manage helda se z ní zase vypadl ten zhruba prostě mega, tady je ten nárůst asi o půl mega, tady tohle to další půl mega je nějaká režie, kterou si tam mezi tím vytvořil .NET framework, ale zhruba jsem se i po tom, co se všechno vyčistilo, zase vrátil k těm 500. No.
Jak to vlastně s tím dispouzem funguje? A v čem on spočívá? Ano. Jo, jo. A ty dema samozřejmě budete mít všechny ke stažení, jo? Ale to, co já jsem tady použil, jsou dvě apička. A ta managed paměť, tu najdete na GC Get Total Memory. A tu kompletní, jak si zabranou paměť, najdete na procesu jako Working Send. V čem spočívá teda to iDisposable a proč to existuje a proč ten dispose voláme a jak to celý hraje dohromady s těma destruktorama a s metodou finalize a jak je to vymyšlený? Rozhraní iDisposable vám předepisuje, že má existovat metoda dispose a že v té metodě dispose byste měli uvolnit ty unmanaged zdroje a ten objekt by dál samozřejmě se dostával do nepoužitelného stavu. A to je tahle implementace metody dispose. My ale zároveň chceme, aby když někdo to dispose zapomene zavolat, tak aby existovala nějaká poslední instance pro ty jelita, který to zapomenou zavolat, že k tomu uvolnění těch unmanaged zdrojů dojde. A proto je tam ten destruktor, proto je tam ta metoda finalize, která říká při nejhorší možný scénář, no nejhorší je, kdyby se to neuvolnilo vůbec, ale ten alespoň teda jaksi záchranný scénář je, že když na to teda dojde garbage collector, že by to chtěl uvolnit, tak najde, že tam je metoda finalize a v té metodě finalize, když tak pokud to dosud uvolněný není, tak to uvolní. To, jestli to uvolněný je nebo není, můžeme si samozřejmě ukládat do nějakého privátního fieldu disposed. A nicméně to kouzlo, který tam ve skutečnosti způsobí poměrně značnou optimalizaci, je, že pokud vy tu metodu dispose zavoláte správně, ať už tím, že použijete using, nebo že ji zavoláte explicitně, tak jak jsem to tam měl na té bitmapě, což rozhodně moc nedoporučuju, rozhodně ne takhle v tomhle zápisu, ale z důvodu předvedení to muselo postačovat. Tak já tady garbage collectoru řeknu, že chci suppress finalize na tom objektu dis, to znamená vyjmi mě z té finalization queue, protože já o sobě tvrdím, že jsem se už uklidil a už tu metodu finalize nebudu potřebovat. V tu chvíli jsem uvolněný z celého toho finalizačního procesu. Když na mě dojde garbage collector, nenajde mě ve finalization queue, může mě uvolnit už v generaci 0, pokud se na mě dostane tak brzo. A nepropaguju se hlavně do minimálně o jednu generaci dál, což by se jinak stalo, a neobtěžuju vůbec ten finalization thread tím, že by musel spouštět moji metodu finalize a vůbec se nedostávám do toho F-reachable queue. Takže zase jenom z nějakých implementačních důvodů vytváří se tam ve skutečnosti nějaký implementační dispose, který na svém parametru jenom rozlišuje, jestli ho volám z explicitní metody dispose, říkám mu true, nebo jestli ho volám z destruktoru, z té metody finalize, říkám mu false. A to, co on může v těch dvou scénářích dělat, se malinko liší. Pokud mě volá ta metoda dispose, tak vím, že běžím jakoby v nějakém aktuálním kontextu a že všechny objekty, které já vlastním, mám na ně reference a tak, takže ještě existují a můžu vlastně s nima dělat další operace. Můžu například volat jejich dispose. Zatímco, že v situaci, kdy mě volá ten finalizer, ten finalization thread,
přes tu metodu finalize, tak tam už není zaručený, že náhodou ten garbage collector na ty moje komponenty, které jsou třeba taky iDisposable, nenarazil dřív a nedal je do toho finalization, do toho F-reachable queue pro ten finalization thread přede mě. Takže oni už dávno můžou mít tenhle ten dispose za sebou, proto tahle ta sekce se tady případně musí vynechat ve scénáři toho finalizu. Vůbec v té metodě finalize v destruktoru, tam se nemůžu spolehat téměř na nic. A poslední, co se ode mě očekává, je, že uvolním ty unmanaged zdroje a víc už nic jakoby neřeším, protože prostě ten okolní kontext už může být dávno dost v jiném stavu, než za normálních okolností. No a samozřejmě to, co musím udělat teda vždycky, to je to, o co jde, je uvolnění těch unmanaged zdrojů. Ano. Ano. Takhle. A ten dispose, tahle ta sekce, která tady je, ta se vždycky volá jakoby z normálního kontextu, kdy všechny ty objekty existují a kdy jakoby nedošel na vás garbage collector. Tady nemůže nastat tahle ta situace, aby na vás neexistoval root. Jo? Zatímco ten zbytek se volá, že na vás neexistuje root, respektive už jenom z té F-reachable queue, tak tady vy jste, jakoby ten explicitní dispose voláte v situaci, kdy na vás existuje root a vy jako reference držíte další objekty. Pokud ale jsou to vámi vlastněný objekty, ve skutečnosti, že jakoby jste jediný, kdo na ně ty reference drží, tak jakoby nemá moc smysl ten nul tady nastavovat, protože v okamžiku, když jakoby zanikne ta reference na vás, jako na toho... Nemá. Jakoby takhle. Ono každý nastavování nul, který kde uděláte, tak můžete jakoby o něm tvrdit, že tím usnadníte práci garbage collectoru, protože tu část toho stromu nemusí procházet. Jo. Ale zase o tom to není. Jo. To, kdybyste jako úplně všude chtěl nastavovat nul, tak to můžete dělat každý druhý řádek v tom vašem kódu. Jo. A tady je to opravdu založený na tom, že jakoby na vás přestane existovat reference, proto vy jste se dostal do garbage kolekce a tím i ty instance, na které vy držíte ty reference, nejsou jakoby vámi zarootovaný, prostřednictvím vás nejsou zarootovaný k ničemu. Ta existuje. Ta nejenom, že může. Ta pokud nebyla doteďka nanulovaná, tak ta existuje. No, já jenom říkám, že jediný, čeho dosáhnete tím, že tam nastavíte to nul, je, že ve stejný garbage kolekci, kde by to bylo stejně uklizený, protože prostě jako buď ta reference existuje, buď jakoby, že se ztratila ta reference na vás z těch rootů a tím pádem jako nejsou zarootovaný vaším prostřednictvím ani ty další objekty a je to jakoby z hlediska toho rootování to samé, jako kdyby tam bylo to nul, tak jediný, čeho dosáhnete, je, že zoptimalizujete tu garbage kolekci, ten jeden běh té garbage kolekce, o to, že to vyhledávání těch rootů nebude muset procházet tak hluboký ten strom. No. Což jako samozřejmě v extrémních scénářích se vám může hodit. Jo. Pokud programujete v .NETu vysokofrekvenční obchodování na burze, tak i to jde, i to jsem viděl. A pak na těchto věcech záleží, ale za normálních okolností si nemyslím, že by to stálo za to a tímhle s tím se nějak jakoby dooptimalizovávat. No a potom už je tam jenom na obyčejných metodách většinou kontrola, jestli ten objekt není dispouzovaný.
Tak je to srozumitelný, ten tenhle resource wrapper, co se tam ve skutečnosti děje. Úplně tímhle s tím stejným způsobem v .NET frameworku, pokud byste si dali reflektor, samozřejmě jsou tam různé variace, ale tohle základní schéma používají všechny iDisposable objekty, které tam jsou. Jo? Buď zavoláte dispose a ušetříte a uklidíte hned, anebo prostě to bude čekat na ten finalization queue a finalization thread a dostane se na to až někdy. Tak, poslední, co vám tady ukážu, je, co se stane, pokud ten dispose nezavoláte, uvolníte ty reference, spustí se garbage collector, zastavíme si tam v rychlosti debugger a uvidíme, co to bude ukazovat. Tak, hledáme instance bitmapy. Jsou tam tři a zajímá nás, jak jsou zarootovaný. Jestli jsou zarootovaný. A vidíme, že první instance visí ve finalizer queue. To je ta F-reachable queue, ta rootovaná. Druhá instance, to samý. Třetí instance, uvidíme, jestli se nám to tady nějak ukáže. Třetí instance, doufám, že jsem použil správné číslo, 78, už není zarootovaná. Proč tomu tak je? Ten GC Collect přesunul ty instance do F-reachable queue, tam to okamžitě uchopil ten finalization thread a začal brát ty instance a volat na nich tu metodu finalize. U jedný to stihnul, než jsem to tady breaknul debugrem, u těch dvou to nestihnul. No. Dokonce by se dalo, v některých jakoby pokusech jsem se trefil, že zrovna to bylo zarootovaný a běžel zrovna ten finalization thread nad tou třetí instancí. No a GC wait for pending finalizer, jste jenom, kdybyste chtěli zastavit ten váš aktuálně běžící thread, dokud se nevyprázdní ta fronta. A nebudu tady s tím víc zdržovat, tady kdybych to nechal doběhnout, a tak v tu chvíli budou všechny tři odrootovaný a je hotovo. Takže, co byste si dneska měli odsaď odnést je, jak funguje garbage kolekce, jakým způsobem se dohledává přes routy, jak jsou použitelné objekty, jak je to optimalizovaný přes large object heap, přes generace. Large object heap je něco, co je definovaný tak, že když váš vytvořená instance má přes 85 000 bytů, nedává se do standardní haldy, ale jde bokem do samostatné části haldy, takzvaný large object heap, kde ten podstatný rozdíl spočívá v tom, že na large object heapu nedochází k setřásání. Je tam prostě statisticky zase naměřený, že prostě pro objekty větší než 85 000 a ten náklad, to doba trvání toho přesouvání v paměti už je tak jaksi významná, že by to prostě bylo nežádoucí a k setřásání tam nedochází.
Novinka .NET Framework 4.5.1, jeho garbage collector umožňuje vám říct explicitně, že chcete jednou setřást tu large object heap haldu. Jo? Dá se tam říct prostě příští garbage kolekci setřes i tu large object heap haldu. Jinak zase jenom, abych dostal slibu, rozdíly v různých verzích .NET frameworku a to, co tam je na garbage collectoru nový. Liší se serverová a workstationová verze garbage collectoru. Workstationová verze je optimalizovaná na minimální ty přerušení, na minimální legy. Serverová verze je zase optimalizovaná na maximální propustnost datovou. Dokonce serverová verze dělá to, že pro každý jádro procesoru vám zakládá samostatnou haldu, samostatný heap. A potom to jádro, to, co alokuje, tak se alokuje na té jeho haldě. Zase optimalizace frameworku 4.5 je, že tam je balancing těch hald a že přestože všechny třeba práce se vám vykonává na jednom jádru procesoru, tak se vám nezaplňuje jenom jedna ta halda, ale všechny rovnoměrně přibližně. A poslední jenom, co stojí za zmínku, je, že od verze frameworku 4 je to pro workstationu, od verze frameworku 4.5 je to i na serveru, je takzvaná background garbage kolekce. A to je, že ten .NET framework v té poslední verzi se snaží, aby ty přerušení byly opravdu minimální. Takže on si to všechno připraví na pozadí, ten garbage collectorový thread, pak to jenom na velmi krátký okamžik přeruší, kdy potřebuje přepojit ty reference a frčí to dál. Takže toliko o haldě a garbage collectoru. Zítra, nebo teda ne zítra, ale dneska poslední přednáška do 5 hodin v DevHallu, pokud byste se chtěli podívat na to, jak se ovládá tady tenhle ta hydra Windows debugru a podobné nástroje. Jinak vám děkuji za pozornost a těším se někdy příště.